pro mě byla velice zajímavá nabídka a zkusil jsem nahrát teda dvě skladby Krysonu a Láďovi a klukům se to líbilo, takže potom vlastně začátkem letošního roku se nějak vlastně finálně rozhodlo, že do toho teda půjdu. No. Tak pro mě je to vlastně takový symbol českého heavy metalu, dá se říct, společně třeba s Citronem, samozřejmě Arakain, ale patří to mezi kapely, na který jsem, dá se říct, vyrůstal, protože pamatuju si už jako malý dítě, že jsem sledoval videoklipy v jako Nejde vrátit čas a tak dále. A vlastně v době, kdy jsem se dostal ke tvrdé muzice, tak Krayson nebo Láďův hlas prakticky patřil mezi takový ty symboly toho českého, té české tvrdé muziky, takže určitě v tomto ohledu je velice důležitá kapela pro mě. Já mám rád hlavně desku Křižáci, druhou desku, takže většinu věcí tady z té desky, včetně třeba titulního songu Není marné žít nebo Pláč bezmocných. Já myslím, že tam Krayson dotáhl k dokonalosti ten svůj zvuk, jako, že se posunul o level výš. Přeci jenom Anděl na útěku je super deska, ale myslím, že ten, možná je to i z toho důvodu, že Křižáci jsou deska, které jsem se dostal dřív. Jako on většinou člověk, co vlastně první vstřebá, tak to má potom větší vztah. Ale myslím, že je tam víc cítit ta německá produkce ještě než na té předchozí desce. Je tam lepší zvuk a ten songwriting je ještě na vyšší úrovni. Tak já myslím, že to je velice zajímavá sestava v každém případě, protože spojit to vlastně s tím odkazem Krayson si myslím, že je velice zajímavá kombinace, která by mohla oslovit jak fanoušky Krayson, tak i vlastně širší veřejnost a nejen u nás. Takže z tohle ohledu si myslím, že pecka.